Healuj to, potřebujeme se vyhýlovat. Oh, je tady mech! Jdem po něm! Čus, já jsem Šubrejka, dneska jdu Šubrejko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na další díl z mapy Smash. Tahle ta mapa, minulá, mně se hrozně líbilo, že jste měli fakt velký zájem o další díl. Fakt docela dost lidí tam psalo, že byste chtěli další díl, což je paráda. Takže dneska tady máme pokračování z této mapy, kde dneska konečně zmutujeme. Ano, je to tak, hrozně se na to těším, až zmutujeme. Protože budeme dělat fakt jako velký psí kusy. Prej jste mi psali, že tyhle ty lidi, prej tyhle ty villageři jsou na jídlo. Nevím, jestli to je pravda, ale mohli bychom to potom určitě potom zkusit. Takže já tady mám jako napsané jako vybavení, takže jako já vůbec nevím. To bychom se mohli zavřít. Tak, vůbec nějak nevím, k čemu jsou tady tyhle ty stromy. To taky teda vůbec jako nevím. To jsem nějak jako nepostřehnul. Jo. Takže strom můžeme mít prostě místo hlavy, jasně, ne, tak sranda, to je evidentně jenom prostě něco přetexturovaného, nebo třeba i člověk, hej, ne, tak to není, no nevadí. Nicméně, dneska na začátek si koupíme konečně nové věci, máme tady minule Steering Paw a Hammertail, tím teda můžeme teda kopat ty bloky a tím můžeme teda konečně dávat nějaký útok prostě, že jo. Takže bychom si mohli koupit třeba tady Smashing Fist, anebo si můžeme koupit třeba klepeto. To je docela zajímavý, anebo přičte jako ještě can mine block very fast. Jasně, tohoto teda mineuje taky bloky, jasně. A tohleto heavy mineuje no, very far back, jasně. Takže tohleto teda, tohleto je na útok. Tohleto je taky sice na útok, ale můžeme tím minovat bloky, což je krumpáč, jasně. Ale, nebo si můžeme koupit tady takovouhle za 15 bloků, můžeme si koupit jakoby něco na hlavu. Takovou jakoby, no, jak to říct, prostě takovou tlamu, která evidentně bude odrážet nějaký ten damage právě na ty, do enemáku, což by nemuselo být vůbec špatný, že jo. Ale hlavně chtěl bych říct, že to by byla dobrá věc, že bychom konečně zmutovali, že jo. A nebo tady máme takovýhle krunýř za 15 taky, který nám dává taky ochranu, že jo, takže by to taky nemuselo být špatný. No, nicméně, já si myslím, že bychom si asi měli dát na začátek takhle tuhle tu hlavu, že by to mohlo být fajn, protože na tu hlavu jsem se fakt jako těšil. Takže dáme Ečko, dáme si to takhle na hlavu. What? OK, ovo, ta hlava ještě hejbe se, když chodíte. Že je klasická ta Ender Dragon hlava, že jo, jenom přetexturovaná, ale vypadá to peckově. Ježiši Kriste, lidi, takže jo, OK, už jsem konečně zmutoval, takže jo, pecka, nice, takže půjdeme se do toho vrhnout, lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude klasicky třeba, 800 lajků, že jo, jako vždycky, tak natočím další díl z téhletý mapy a budeme zase mutovat, protože jsem tam viděl, že tam jsou zase další ještě jiné věci, které bychom si mohli na sebe dát, takže to bude ještě docela fakt zajímavý, takže jdeme tady do tohohle. Jdeme se teda portnout konečně do téhletý zóny a jdeme momentálně teda ničit. Takže budeme momentálně ničit budovy, protože je to fajn, prostě je to sranda, že jo, kdo by to jako sakra nechtěl, jako si takhle tady namajnovat budovy, jako předtím vždycky. Jinak jsem tam taky viděl, že tam dokonce máte i křídla, že můžete pod tom třeba lítat, jo, taky docela zajímavý. Jako fakt, ale ta mapa mi hrozně připomíná Godzillu, na 100% mi to prostě připomíná Godzillu a abych se přiznal, teďko jako v blízký době bude i Godzilla 2 v kinech, teďko momentálně, na což já se docela dost těším. Určitě já to budu chtít jít do kina, takže jo, napište mi do komentářů, jestli se na to taky těšíte, ty kráso, protože já se na to těším jak malej. Tak, super, tady si nabereme teda bloky, protože z toho budeme mít prostě, že jo, samozřejmě coiny, nebo coiny ty DNAčka, to je fajnový, tak, díky. Celou budovu jsme tady vymajnovali, skoro už. Chtěl bych mít, no, takových 50 bych jako docela bral, takže by to bylo fajn, kdybychom měli těch 50, takže bereme 50. 49, 50, děkuji. Tak, už máme level 3, což je docela špatný, už to jde docela jako rychle. Musíme si dávat jako pozor, za chviličku tady budou ty jednotky, které po nás půjdou. Tak, vezmeme tady další budovu ještě, budeme to mít teď celý hotový, díky. Možná bychom si mohli potom koupit to klepetou, aspoň dostaneme to, no ne, že dostaneme, chtěl jsem říct, že budeme mít to další věc, kterou bychom mohli minovat a že by to mohla být lepší věc právě na to minování, takže by to mohlo být fajn.
Tak, 10 už máme z tohohle. Z tohohle chtěl mít 20 aspoň, takže by to bylo fajn. Aby jsme jako aspoň měli těch 20, že jo? Tak a... A už máme 20, mám 21 dokonce. Tak, ještě tuhle tu. Cihlovitou zeď vezmem. Už máme level 4, za chviličku tady budou ty jednotky, musíme si toho namajnovat co nejvíc. Rychle, rychle, rychle. Majnuj, kámo, díky. Tak, 24, vezmeme 30, jo. Vezmem 30, za chvilku se to rozjede. Tak, máme přesně 30, paráda. Tak, chtěl bych ještě laboratoř. Někde laboratoř? Nevím vůbec. Ale... Kde ji můžeme najít, ty krásy? Vůbec nevím, kde je laboratoř. To není moc dobrý. Já ji fakt nemůžu najít, to se mi moc jako nelíbí, že jako nevím, kde je laboratoř, jo. Já nevím prostě, jak ona vypadá, ona vypadá nějak... Takhle, Iron Foundry. Level 5 reach, tak jo no, paráda, už tady máme teda laser boty, to není moc dobrý. Musíme si dát pozor, tohoto bychom možná, a už tam jsou laser boti, ty krása, to se mi nelíbí. Furt tady nevidím žádnou tu, a vypadni, tak pojď sem. Paráda. Takhle lidi, já se na to už asi vrhnu, no asi už budeme tady ničit všechno možný, na co přijdem. Protože já tu laboratoř prostě za boha nemůžu najít, já ani nevím, jak jsem na ní přišel předtím, ty kráso. Jsem jí úplně tak náhodou prostě našel, že jo? Dobrý. Super, super, super. Já myslím, že předtím jsem jí úplně našel totálně náhodou, jako abych se přiznal. Dobrý, dalšího máme. Už máme level 7. Kámo, cože? Jako nejvíc tady teda máme level 15, jo? Takže to bude ještě zajímavý, jestli to dneska jako dáme, že bychom dali jako něco většího. Myslím si, že bychom jako teoreticky jako mohli. WTF, odkuď? Tady máme toho cápka. Nice, mám tě. Už mi ubrali teda jedno hápko, což se mi teda vůbec jako nelíbí. Nice, stíhám to. Další, paráda, level 8 už máme. Já ho slyšel, dobrý. Autíčko, pojď ke mně, díky. Vezmeme tady budou třeba tuhletu ještě, jo? Vezmeme ji, ať ji máme, ty kráso. Tyhle ty dáme do háje. Tak, sbírej, hezky budeme ještě minovat, necháme se vodě korušit. Tak jo, tak pojď, tady dám, pev klidu. On dá zase další za mnou, ty krásu, ze mě děláte legraci, ne? Dobrý, už je po něm, tak. 8, 9, 10, paráda, ještě můžem dolů, ne, nemůžem jít dolů. Tak tohoto ještě vezmem, ještě tu dubudu si hezky namajnujem. V cajku, prostě zničíme celý město, jo? Na féra to tady celý zničím. Tak, level 10, dobře, takže máme tady teda helikoptery, což teda není moc dobrý. To se mi jako moc nelíbí, na ty helikoptery by se právě hodily ty křídla, to by bylo celkem fajn. My jsme si možná mohli, ježišmarja, mi se zničila ta věcička na minování, no tak nevadí. Tak jdeme teda jenom fightit už. Jdeme jenom fightit, paráda. Hele, tak počkej, já zkusím ty villagery, jo. Hele, počkej. Jo, fakt, že to? No máme si těma villagerama doplňujem hápka? Nebo, ne hápka, hunger si s těma doplňujem. Že já můžu má pojídat ty obyvatelstvo tady prostě, WTF? To fakt zírám. Jejda, ty helikoptery jsou tady úplně všude, ty kráso. To se mi nelíbí, hej. No tak, šup, dejte mi dalšího padáčka. Dobroš. Hezky jsem se napapal, a bojí se mi fakt doplňují hápka takhle od těch villagerů. To je hodně dobrý, to jsem fakt nevěděl, díky moc za tu vaši radu tady s tímhletím. To je fakt dobrá rada, jo. Tak, dalšího villagera máme, pojď sem kámo, pojď sem! Dobrý, dalšího villagera můžu se aspoň najíst. Začíná to tady být docela jako ostrý, no. Tak, nese. Vypadni, nese. Good. Pojď sem, cajk, máme 13. level by the way, tečko, takže to je docela jako už začíná být solidní. Já jsem v tom ohnisku, mě teda přijde, jako kde mi teda všude jsou, což je jako teda docela špatný, měl bych možná se skrýt někam. Čuč, teda to kolik jich tady je, ty kráso, vypadni odsuď. Tak, jdeme na druhou stranu, pojďme na druhou stranu, tam se najíme, hezky se vyhýlujeme, bude to paráda, jo? Dobroš. Good, tak, skryj se, třeba, hele, další villager, pojď sem. Dělej, zabo, nice.
další villager. Mně se hrozně líbí, jak jsou miniaturní ty krásou, takový špunti, takový šmoulové, víte co, prostě je do duše. Tak, healujeme se, budeme mít za chviličku 15. level, takže to bude zajímavý, já už ani nevím, co na tom 15. levelu jsou. Jo, tady jsou ty mechové vlastně, teď jsem si vzpomněl. Moji jsou ty mechové, to jako bude ještě zajímavý. Hele, hele! To je helikoptéra, ne? No jasně, to je helikoptéra. Nice, dostali jsme helikoptéru. Já jsem si už myslel, že tam evidentně se bude spawnovat třeba ten mech, že jo? My jsme ten mech ještě vlastně nepotkali, tak třeba ho potkáme teďko hned. Oh, počkej, vás tady zničím, pojďte sem. Good, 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 good. Tak, sebe, vezmu si hezky. Napapáme se hezky z villagerů. What? Vedle mě byl ten mech a on mě dal na jeden hit, kámo. No tak to bylo teda hodně silný. Dobře no, tak teda mechové jsou teda docela silný lidi, to ještě bude zajímavý. Doufám, že se tentokrát dostaneme dál, teďko jsme byli na levelu 16 maximálně, což je nový rekord, to je paráda. Tak, prodáme teda věci, tady u tohohle cápka, je to teda fakt škoda, že jsme nevydrželi díl, to mi teda fakt štve. Tak, máme radiation pointy další, vezmeme tam tohoto, ne, přesně to jsem nechtěl. Dáme tam tohle, yes. Teď tam dáme tuhle budovu. Tak, šup, jde mi to tam všechno, tak, super. Tuhle tu budovu nemůžem prodat, potřebuju tu další, tady tohle máme taky hodně, to je super. Tak, 23 pointů už máme, takže paráda. Tak, a ještě tuhle tu budovu. Tak, díky, 28 radiation pointů máme momentálně u sebe. Stavu hlavou, ty, to je hustý. A vás se neníčí, což je super. Tak, co bychom si mohli sebrat? Mohli bychom si koupit novou novinku, mohli bychom si koupit teda tady tuhle tu věc, která teda minuje daleko rychleji, což je super. A mohli bychom si možná koupit tohleto. Odražení číslo 2, ale teď to má odražení číslo 1, jasně. A budeme mít, vůbec nevím, jaký bude mít síla útoku 7 a tady tohoto máme síla útoku 5. Takže budeme mít větší damage, prostě budeme dávat, to bude dobré. A nemůžeme si vzít tady tu ochranu, to je no, za 15, to nedávám, no jaksi, no. Na to už nemáme peníze. Tak, tohleto sem teda vezmem. Tuhle tu věcičku asi ještě dopoužíváme, ještě uvidíme, ale takhle si to tady jako nechám. Dobrý, Iron Scraps si tady jako necháme, ty mi v podstatě jsou úplně jedno, ale pokračujeme dál, jo lidi, dáme, já bych chtěl dneska 20. level, pokud dáme 20. level, tak budu nesmírně spokojený. Tak, hele, momentálně budeme teda na začátek asi trošičku zabíjet villagery, aby jsme si teda nabrali jídlo. Tady máme jich 10 momentálně u sebe, myslím si, že možná takových 15 villagerů by mohlo stačit, pokud teda ještě nějaký villagery teda najdem. Pokud se mi tady všechny nevyvraždil, že jo, šup, pojď sem. A je taky super, že se v podstatě i ty budovy jakoby furt regenerujou, to je jako taky parádní, neříkejte, že ne, hej. Kdybyste tady měli rozbořené město a šli byste znova do rozbořeného města, tak by to jako nebylo moc hezký, že jo. Tak, další villager. Pojď sem, paráda. Dobrý, pojď sem. Villager, ještě jeden a potřebuji ještě jednoho, hej. Level 5 reach, to už máme level 5 do háje, to je kvůli tomu, že jsem tady rozflákával všechny ty villagery, nebo jako kvůli čemu ty krásy, by mě zajímalo. No dobré, tak jdeme sbírat ještě bloky rychle. Wow! Tak to minuje jak rychle, tak to je docela dobrý, lidi, se přiznám. To jsem si jako fakt polepšil. To je dobrá věc, to je fakt dobrá věc. Tak, super, poberem bloky a vypadnem. Vypadneme odsuď. Tak, vezmeme si tuhle tu budovu ještě. O, to jde za mnou, mi řekni ještě, tyjo. A on vedle mě, aha! Tak pojď sem. Yes, oh, tak to je jeden flákanec a je po něm, oh. Yes. Tak to je dobrá zbraň tady toho, to jsem si taky teda polepšil. Můžu i tím krabem klepetem, to je dobré. Ty kráso, tak tohoto musím říct, že tato mapa se mi taky hodně líbí, wow. Pojď, nic to, nech se tady odrazovat. Tak pojďte sem hoši, díky. Pojď sem, dobré. Jo, v podstatě můžu i tím klepetem všechno ničit, což je parádní. Tak, sebrali jsme celou budovu, sebereme ještě tady tu prostě čus.
by mě zajímalo, jaká toho to je budova, ty krása vůbec, aby, ani bych se přiznal, Quartz Building, je to ta... To je Quartz Building, já vůbec nevím, jaká to je, no má asi Quartz Building, to je doma, já jsem si myslel, že to nějakou laboratoř zase. Já jsem s tou laboratoří hrozně zblblej. Nevím, kde jsem na ní přišel předtím, je to teda na prd, že teda tu laboratoř teďko nemůžu nikde najít, ale tak to se dá ho dělat, že jo. Tak, tohle to mi dávej, šup, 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 šup. Tak, nič to, ještě tady tohle ten jeden kus té budovy. To je fakt jako hrozně rychle to tady kope, což je fakt parádní, jako. Úplně na pohodu prostě zničíte jednu budovu a máte skoro celý stack z toho, ty kráso mi přijde. Tak. Chcej to znič a ještě zničíme tady tu budovu, co mám pod sebou. Když už tady u toho jsem, že jo. Tak, good. Seber to všechno. A ještě zkusíme i tuhletu, jako já mám ještě času dost, máme teprve level 8. Jako musíme si to učit, že momentálně teďko jako nemusíme nikoho tady zabíjet, já jen prostě rozbořuju budovy, že jo. Já vůbec nic jako v podstatě nedělám, já jsem mírná, míru milovná ta stvůra, jo, já jenom prostě si tady kopu. Přišel jsem si hrát s kamením. Jednoduše. Tak, zničíme ještě tohle. Good. Pojď. Oh, kámo, odkud? Takže odsud, jo? Takže pojď sem, dobře. Villagera dalšího si vezmem. Jako rukojmího a potom ho sežereme krásně, díky. To je fakt, jako ta ruka, ta je fakt superová, to vám řeknu. To je jako na jeden hit a čus prostě. To jsem fakt zvědavý na ty mechy. Potom, jako jestli teda budou, jestli, no už tady máme helikoptery. Jsem zvědavý na ty mechy, jestli jednou třeba potkáme, kolik budou chtít damage, jo? Třeba jako jestli taky jenom jeden nebo dva, možná si jak myslím, že takový dva damage daj. Dva damage a bude toho v cajku. Hele, ty krásu, jak jsem to tady zničil, ne? Wow. OK, takže hele, helikoptéry máme kde, už jdeme teda konečně bojovat. Já vím, že vy na to tady všechno čekáte. Dobré, dáme si villagera. Takovou pochoutku na začátek. A jdeme na to. Takže, počkej, tady si to takhle zničíme a vylezeme nahoru, jo? Wow, vás tady je, ty kráso. Díky. Díky. Dobroš. Sebereme ještě ty věci, co z nich popadaly. Aj. Vy po mně jdete, ty kráso, to je špatný, ale vy jste tam nad tou budovou, hoši. To je špatný, já nemůžu prostě na vás dosáhnout. Yes. Dostal jsem helikoptéru. Vypadni, tohoto mi dej, prosím, XP, super. Máme 12. level zatím. Budu asi prostě takhle všechno jednoduše ničit, no, prostě, aby jsme prostě získávali co největší level. Jak to po mě tady hážou, ne? Dobré. 14. level už máme, jo? No, pojď sem. Tak, tohoto mi dej. Začíná se jich tady spavnovat strašně moc. To nevím, jestli dáme. To vůbec nevím, jestli dáme. Pojď. Dalšího, dobré, potřebuju se vyhýlovat. Potřebujeme se vyhýlovat, za chviličku tady budou mechové lidi. Za chviličku už tady budou mechové, potřebujeme heal rychle. Rychle heal, tak healni se. Vypadni odtamtud, rychle vypadni. Musíme se dostat tady na to moje volné prostranství, kde jsem si to tady udělal. A už jsou tady mechové. Tak, schovej se. Tady zatím je jeden. No, už jde po mně. Dobré. Wow, já mám jedno hápko, lidi. Tohle to není moc dobrý, že jsme se jako daleko jako nedostali. Tak, schovej se, vyhýluj se. Prosím, vyhýluj se. Vyhýluj se v cajku, 15. level. Prosím, hýluj se, ještě se hýluj. A já držím pravý tlačítko, víte co, kdyby náhodou prostě se chtěl najíst, že jo. Tak, tečko. Paráda. Hýluj to, potřebujeme se vyhýlovat. Oh, je tady mech. Jdem po něm. Ty krásu, kolik zvlád. Wow. Tak ten zvlád strašně moc. Tak, ještě se vyhýluj. Za chvíličku level 16 a budeme mít rekord za... No, budeme na tom rekordu, co jsme v podstatě dali. Ale teda ten mech, jak je silný. To fakt jako na féra zírám. Strašně silný jsou ty mechové. Tady máme další auto. Nebudou tady další mechové, zatím ne v cajku ještě, já se ještě vyhýluju, ať máme full hápka.
Wow, další mech tam je. Další! Tak pojď! Zhebni. On se despavnul? Aha, no tak to je trapák. No on jako zmizel radši, víte co? Prostě on radši odešel, protože věděl, že nemá šanci. Sranda. Tak pojď! O, to si děláš! What? Kámo, on mě dal fakt na jeden hit? On mě dal na féra! Na jeden hit, to si děláš legraci, ne? Wow. A zase jsme dali teda level 16 max. Tyjo, tak to mě fakt štve, hej. To je fakt na prd. Bohužel no, ale teda, hele, pojďme teda prodat všechno, kouknout se, co teda vůbec všechno máme. Tak, máme tady tyhle ty věci, máme tady tuhletu budovu, na féra taky super, tuhletu budovu nemáme, to jsme nemajnovali vůbec. Tohleto, tuhletu taky nemám, máme tady tohle spoustu. Tak, šup, ještě tam dáme tohle, máme z toho další. Nemůžem, a tohle máme taky docela dost, no 9, no tak nevadí. Tak, a to je všechno, co tady můžeme tady mít, momentálně máme 36 radiation pointů, lidi. Máme 36, oh, to je ta hlava. Máme 36 radiation pointů, koupíme si upgrade, koupíme si krunýř, lidi. Jdeme na to. Máme krunýř, paráda. A ještě si koupíme teda křídla. Wow, máme 21, takže si můžeme koupit křídla. Yes! Koupíme si křídla a pak tady dokonce můžeme mít i sekundární to, srdce a nějaký handheld power ray. To ještě bude zajímavý. No, nicméně, křídla si taky koupíme. To je taky parádní. A teď jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože, hele, počkej. Jo, to si můžeme dát takhle na sebe, ale ten krunýř, já bych si nejradši dal ten krunýř na sebe, ty kráso. Protože to bude daleko lepší, týká se ten krunýř na zádech, ne? Ale, no jako, no, a tohoto mi nedává žádný bonus, tohoto mi dává prostě bonus, že mi to dává tu ochranu, že by to mohlo být lepší, že bychom možná mohli proti těm mechům daleko líp vydržet, no. Ale okej, okay, lidi, tohoto momentálně dneska asi bude stačit z tohoto videjka, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. Počkej, co to tady vůbec mám? Power core? To je jako co sakra? To je, že můžu asi tohoto házet, nebo já nevím, je to možný, jak blaze power, blaze powder, hej, vůbec nevím, k čemu to je, no blaze powder, to jsem nechtěl říct, no to je jedno, lidi, pro dnešní videjko to bude krásně stačit, doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z téhletý mapy Smash, protože hej, ta mapa se mi hrozně líbí, to je fakt pecková mapa, že můžete se takhle mutovat a furt pokračujete dál, abyste měli co největší high score, abyste zničili celé město. Těším se, co nás čeká na levelu 20. Jsem fakt na to zvědavý, uvidíme, jak to dopadne, hej. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!